city. Takže vás vítám u dalšího pokračování starý Sion. My men grow restless. They want to know what comes next. And I do not have an answer. Minule to pro mě byl two-way fight. Lee alone remains active. Vůbec není vidět, co tam je. However slight. Klaspoň. He stalks the city streets and scouts the bordering woods. Nedokážu dát odpověď. To je těžký. There was a woman there that night. Abyste vůbec něco viděli? It was she who helped the others to safety. If we can find her, I believe I'll have my answers. To nám pomohlo dostat ostatní do bezpečí. I watch and wait, hopeful that my true mission might finally begin. Jo. Moje rodina. Kde pak to jsme? Zima 1986. Ne, pardon, Boston. Sekce 3. A my si takhle zpíváme, do kroku to nedáme. Hej ho, hej ho, levá, pravá, vzad. O, to je ten almanach. Tak. Proč to vždycky nevykreje? No tak... Au! Au! Jo. No tak... Ty vole, jste ale. A jo, než já se k ním dostanu. Nebudeš nabíjet, kámo. Bylo dobrý. Trošku více failu. Jeď, vraníku, jeď. Pojedem na pivo. Pak nic, no. Ticho, buď. Hello, Charles. Any luck at finding a mystery woman? Word is she's been stirring up trouble just outside the city in a town called Lexington. Well, then that's where we'll begin our search. My byli ty tyto kvěči. A tučnější možná trošku. Tak by to bylo vidět, ale bílý na bílým, to pardon. Že co? Máme... Co máme? Mapa? To jsou ty orlí lokace. Tak dobře. Já si zajedu tam. Zaletím, zajedu. Počkat, koníku. Kde pak seš? Pojedem na praseti, co vy na to? Čuníku. Alfa čiu. No, zajívá se nějak moc. 170 metrů, to jsem fakt... Hele, tady mám netrabanta. Naskoč. Půjčovna koní jak v Británie. Nevím, někde prostě jezdí na kolech. V Číně jezdí na kolech, myslím. Číňani na komunisti jdou, i když jsou tam mítí, tak je zabijou. Čípak, no na rýži, no rýži. To neznáte? Schválně, jestli to znáte, tak to napište do toho dokumentu pod video. Ne? Oh, jeď zpátky. Trošku zbludili. Stará motlitebna. Tak. Ale... No tak ale už... Lezu.
A to, že to nemám úplně na full detaily. Třeba vidět více. Les. Ne! Co děláš? Viděli jste to, on mi chtěl skočit normálně dolů. No, 12, no, kam to lezeš? Tak, tohle je turecká věž. Asi ne. Táčku maličky. Máme druhou věž. Synchronization. Nemáme to plátno, no. Kde je ten bazén? Tamhle. Hop. Byl bych mrtev. Ale on přežije všechno. Volkretex a Ranger. Takže k našemu hlavnímu úkolu. Ale tady je další. Počkej, nevím, neskočil jsem z toho. Právě teď. Jo. Buď vám země lehká, když tu jedu. I já. Počkat, on má nějak s... No tak, co je? On to ne... Oh! On to přeskočil. Bethlehem? Co s Bethlehemem? Kolik je vás tu, jenom skupinka? Dobře! Dobře, já to nebyl! To byl on, ten kluk! Mě prozradil! Wow. No a nejřív tyhle pušery. No tak! Neválej se tam, stávej! Že jo, ty nebudeš střílet. Kam jsi to střílel? Na mouchy? To není fér. Tak se tady musím zaobírat. Au. Bylo do zadku. Stávej. Nebo žralej, víte. A ti to nějak upadlo. No tak, už. Ještě ty a bude dobře. Šalali, a teď můžeme umírat. A nikomu nepřípadne divný trošku jakože. Tady spějí na zemi. Co to jsou, franky? Nebo marky? Jo? Jsou šici? Dobře. Pojď, oři. Jedem. Já kdybych si vzpomněl... to je jedno. Já jsem totiž takhle, já jsem se sem možná dostal, ale... že bych hrál nějak mise, to ani náhodou. To už je strašně dlouho, ale... Hop. No tak... Dobrý. A tímto bych se s váma mohl rozloučit, ne? Jak jde poslušně za mnou. Taková drobná písnička, no nic. Už jsme si zaprášili.
Teď to musíme vzít rychlejc. Zpratku. Jedu na koni. Je. Yeah. Počkej, jak ona se postavit na zadní takhle, že? Jak to postav, postav ho. Ne. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Viděli jste to? Jo. Tady máme další tu. Kde? Tady. A dobře, tak ještě vylezu na tuhle. Wow. A tím máme více. Zůstaň dole, jo? Za mnou nemůžeš. Hop. Jsem opičák. Ging Kong. Tadadum. Tadadum. Tak. Tak. Finsko, Kanada prohráli. Já nechci slyst. Jsem mrtvej! Oh! Tak to bylo. Docela fek. Feky kiky. Mejky. Znáte... Počkej, jak oni se jmenují ty hrnčáři. Výpadní kozo. Jedu na koní prostě. Tiskarská dílna, co s tím? To je asi nějaký vedlejší úkol. Jinak můžete se pokochat, jo. Všude už mají zavříno, hlavně v těch krámech. Tohle to je celý týden tam pojedu, ne? No, něco ti spadlo. Tady je další věž. Tudy? Koně, ty už jsi vyčerpaný, zůstaň tady. Koně. Díky, díky. Zvláštní, to skočilo. Tohle možná někdo z vás si bude... Neumíš uhnout před pánem. Já nevím, jestli tady se mi to asi nepodaří. Tady totiž... Jestli je to ta ohrada. A on to pořád přeskakuje. Počkej, postavit se na zadní Ačkem. Jo? No tak postav se. Tohle... tak to asi nic, no. Přeskočíš přes koně? Ne, přeskočíš přes koně. No, nevadí. Jedu na koně, hele, zumbi. Ja, op, počkej, op. Já nepojdu pěšky. Dobrý den. Aha, jak se mi lekli. Tady je nějaká trubla, někde? Kde? Jedeš po? Jo. Čau. Tady to někde musí být, ne? Jo. Tady jsme vlastně už byli, to je ten... Trhu se nachází po celém světě, dobrý. Ale kde je? Měl bych, takže to bude pode mě. Hihihihi, dobrý sléz. Kde je? Tady je. Vypáčit zámek, no tak to bude docela vražda. Vražda? Už tam byla vražda? Aha. Tak tohle, jestli se mi podaří. Jo. 1200. To už mám na novýho Trabanta.
A i toho budu moct fakt prodat. Tudy neskočíš? Proč jste na to nemysleli? Jedu. To zase už si celý oběc takhle. Hyja. No, šup, hop. Koukám, že asi půjdu pěšky. Koukám, že tu nějaké koň bude. Vypadni. No, už to stejně moc daleko není, že? Ale máme tu naši loď. Cestovat do lokace hranice. No teď mi to řekne, jo? Jasně. Takže jo. Ještě dáme kousek. A pak to střihnu. Vstupujete do lovecké oblasti. Koňu. Nejsou, no dobré. Jsem vám zapomněl říct, ať si vezmete kožich, pane Zemane. Hop. Tyve, to je daleko. Ještě nevím vůbec ani co tady mám dělat. On běží chudák tak pomalu. Oni jsou vojáci někde. Truba. Myslíte, že umrzne ve vodě? Taci. Šup. Tady něco. Lexington. Čič. Já jsem slyšel čičíku. Nemáš steklinu, doufám, že ne? Počkej, pojď sem. Já chtěl očuchat nos. A nic. Až teď. Hele, tam je koň. A mý měl. Takže... slyšeli jste ten nový motor? Jeď. Já ti dám. Musím si zajet. Písní kroužky. Hop. Tady? Jeď, nebuď líný. No. Už si můžeš jít po svým. Ne, už se tak rozběh. Charlesy, co tady děláš? Tak jo, tady se s váma rozloučím.